Pojď sem, hele, koukej, pojď sem. Pojď sem, pojď sem. Tak, hezky, no. Teďko. Teďko, hele, teď. Teďko. Teďko. Teď. Mě budeš takhle strašit? Já se bojím tvých zubů. Ne, buď hodnej. Buď hodnej, nekousej mě, ne. Nekousej mě. Ty jsi nějaký čilejší člověče. No, teď je krásně tady. Nechám tě to tahat, aby si mohl být vyfocenej, no. Vyfoť ho, co teď dělá, darebák. No. Sundáváte mu na noc řemínek? Jo. Hele, teďko je krásnej. Já se bojím tvých zubů. Ty jsi mě teď byl falešnej. Děláš, že mě nevidíš a zatím číháš. Ti to svědí, ten řemínek na krku, svědí. Koušeš si tu samcu. Jsi mu zlej. Ale koušeš jemně, ale já ti nevěřím stejně.